Řidiče se budou muset připravit na to, že poslední fáze oprav na Barrandovském mostě potrvá déle, než se původně předpokládalo. Silničáře totiž během rekonstrukce zaskočil špatný stav konzolí. To si vyžádá složité a časově náročné vícepráce. Dobrou zprávou ale je, že se vše podařilo vyřešit. Je to řešení, které využívá výhod toho UHPC betonu, to znamená té inovativní technologie, kterou jsme se rozhodli před několika lety použít na rekonstrukci Barrandovského mostu. Teď se ukazuje, že to bylo rozhodnutí velice výhodné, přestože vedlo i k určitému zpoždění v té první etapě. Nebýt toho, mohlo by totiž dojít k prodloužení rekonstrukce až o 2 roky. I přes komplikace to vypadá, že se Barrandovský most podaří opravit ještě v tomto roce. Záležet bude i na počasí a zda během oprav silničáře nepotkají další problémy. Tenhle ten odhad už počítá s tím, že ta druhá polovina severního mostu je ve stejném stavu jako ta severní část, tedy ta konzole, se kterou jsou spojené ty problémy, to znamená, to by už nemělo být žádné překvapení. Díky využití UHPC betonu se podařilo most zachránit a nemusela se bourat celá konzole. Další výhodou UHPC betonu je, že se na něj nemusí dávat izolace, což opravy opět výrazně zkrátí. Došlo k tomu, když jsme nadbetonovali tu červenou část, tak se prohla ta konzola a vznikla tam trhlina. My jsme se velmi intenzivně začali zamýšlet, čím by to mohlo být. To znamená, udělali jsme spoustu odvrtů, zjistili jsme vlastně, že ta konzola je ve velmi špatném stavu. Když si to představíte, tak kdybyste na sebe dali sušenky a do toho dali čokoládu a zmáčky na to, tak se vám to rozjede. Řešením je podepřít konzoli, aby při betonáži nedošlo k ohybu a poklesu. Je třeba ji výrazně zesílit a navrtat kotvy do stávajícího betonu. Všechno se musí dělat horolezeckým způsobem, to znamená jednotlivé části jsou tam přivazovány, kotveny a upínány a to samé nás čeká vlastně při té, řeknu, demontáži. To znamená, jsou to velmi složité, velmi náročné časové a fyzicky práce. Stávající dopravní opatření se ale nemění. Řidiči po mostě jezdí v obou směrech 3 na místo 4 jízdních pásů. Zavřena je kvůli plynulosti nájezdová rampa ze Strakonické a řidiči v tomto směru musí využít obratovou rampu na Lihovaru. Denně po mostu přejede až 140 000 aut, což z něj dělá nejvytíženější komunikaci v hlavním městě. Ondřej Švec, Televize Praha.